Takže zdravíčko, všechny vás tady zdravím. Zastreamujeme si zase trošku. Jinak jsem docela dead, takže doufám, že tady aspoň 2 hodinky vydržíme. Včera jsem vůbec nehrál, nešlo. Jdeme podívat, proto jsem teď tady slečený, vyházený věci ze sebe. Tak se jdeme podívat na druhou základnu, jestli nám to tam přežívá, jestli tam něco neumírá a jestli to tam je všechno v pohodě. A něco vymyslíme. Tak, já se vám přeportuju. Všechny vás zdravím. Na streamu samozřejmě. Tak, tady to zkontrolujeme. A pak se pověnujeme ještě tady nějakým věcem, který docela jsou podstatný. Tady nám řve nějaký jutík za bránou, což nám nějak nevadí. A tady jsme dostali odběr. Děkuju, děkuju. Tak koukám, že chat funguje na streamu. Bude blbý, že jste říkali, že potom, když koukáte na záznam, tak nevíte, na co odpovídám. A problémy. Tak, vypadá to tady všechno, že je v pohodě. Ale maso tady máme, nic nám tady neumírá. Já si myslím, že můžeme jít zpátky. Teď tenhle z ty žabičky tady klidně můžeme nechat, nebudeme ani osedlávat, nic nepotřebujeme, jenom kouknu ještě na Béňo. No a to si myslím, že ještě máme tady v čilu, takže půjdeme zpátky. Půjdeme zpátky a tady se stala nějaká věc a to nevím, co se stalo přesně, ale já měl tady breed. Měl udělané 3 samičky jednoho samce. Udělal jsem si mladý, ty mi tamhle vyrostly a prostě jedna samice mi úplně zmizela. Takže se podívám do tryblogu. Paskilet a nevím, jak to, že umřel, jestli na hlad teda. Nedá se svítit. No nic, máme tady 3 čluníky už s imprintama, takže 2 čluníky máme na bose, jednoho tam teda dáme, aby jsme měli ještě na breed, kdyby náhodou. Máme tady 2 samičky, 3 samičky, takže to je úplně do pohody. Víme si je, ať nám nepřekáží na place, kdybychom ještě něco breedovali. Tak a teďkom takový ty chvilku dodržovat. Ten server není nafukovací. Přibývá tady dost hráčů teďkon, co jsem ještě řešil na Discordu, co mám ještě informace od jiných lidí, tak sem přijde dalších, já nevím, 5, 10 lidí. Budu zvětšovat sloty a už pomalinku se bude dít to, že nebudete nechávat volně zvířata, aby farmili všude různě po mapě a budete si tam lítat, protože třeba se ten týpek potom musí lítat někam dál a že tam necháte zvíře na agresiv. Asi to takhle nebudem dělat, já to taky nedělám, hraju solo, vy jste třeba ve dvou, ve třech a můžete si na to maso dojít, vyfarmit třeba ve třech, můžete si jít nafarmit. Máte helikoptéry, máte lepší dyna než já a je zbytečný, aby jsme si tady blokovali někde místa nebo nacházeli zvíře. Jsou jeho základny, takže byl bych rád, každý, kdo tady hraje, uvidí tenhle záznam nebo teďko na streamu, tak si ty zvířata sklidte do bejsky, neblokujte ostatním jejich místa, kde oni mají základnu, aby vám tam chodila vaše giga, vaše karča. Myslím si, že to je zbytečný, protože lidi, bejsky jsou tady obrovský, je jich tady hodně, přibude třeba ještě 5, 10 lidí a opravdu mohli by tady začít být hádky a to bych nerad. Ještě když třeba opravdu v té tribě jste 3 lidi, tak si myslím, že si dokážete že si zapnete hru a půjdete si prostě farmit a nemusíte nechávat někde Dina, aby on tam farmil přes den, když vy nehrajete. Jo, takže já to doufám, já to ještě potom napíšu na Discord, aby to bylo pro všechny oznámení. A doufám, že se to začne dodržovat, protože říkám, nerad bych, aby tady byly nějaký hádky a to se klidně může stát. Takže, já si do sebe nahážu teda věci, co jsem tady si odhodil.
vezmu si tohle. Tak, oblíkneme se, jak jsme v chillu. A teď si uděláme teda ty sedla na ty diodony. Tak, jako další věc, co je docela podparák, tak jsem vydal video o tom, jak vlastně projít kejvku. A byl to ukrutný propadák za jeden den nebo za dva dny. Já vím, že za to nikdo nemůže, že to je prostě jenom o tom, kdo si to chce pustit nebo kdo ne. Možná, že jsem použil špatný algoritmus, že jsem to vydal dopoledne místo odpoledne, nevím, ale měl jsem tady připravíno, na to se ještě podíváme. Natáčel jsem ochočení ty a koli, už mám samce. A tím vlastně, že včera jsem ještě tady trpěl v horečkách, měl jsem snad 40, dneska jsem si měřil, mám ještě 38. Už to nikoho nezajímalo. Takže nevím, jestli teda na nějaký, a to si myslím, že zrovna jsou takový už podstatný videa, docela pro ty, co nechodí kejvky, neumí kejvky, tak si myslím, že docela zásadní jakoby informace a vůbec to nemělo zhlídnutí, takže nevím, jestli dál budu vůbec dělat videa, anebo prostě budu dělat všechno jenom na streamech, protože já vydám streama a tam to vylítne na těch 500, 700, 1000 zhlídnutí, ale video po dvou dnech na 250, tak to... Jestli, jak jsem říkal, že bych chtěl dělat kejvky vlastně nejdřív do videa a pak můžeme chodit ještě. Uvidíme. Tak jinak ještě k té tyakole. Tak našel jsem 115 samce. Říkal jsem si, že ty staty určitě nebude mít lepší, než co mám doma. Ale máme dvě samičky, tak jsem říkal, že bychom z toho vytáhli to nejlepší, co máme. A určitě se ještě můžeme dojít podívat na tyakoleu, protože máme slabý damage u všech tyakolejí, máme necelý 300 a je to jedno, jestli to jsou ty samice, větší levlík, anebo tenhle samec, jo, ten damage je tam prostě 280 až 290 a to je prostě špatinka, takže budeme asi ještě hledat. Opravdu stejně potřebujeme ještě najít nějakou tyakoleu, aby jsme mohli ten třeba do kejvky, tak ještě se to musíme pověnovat. A samozřejmě tím, že jsem včera nehrál, nešlo to, tak furt nám visí Megaterko, furt nám visí Basilo, Anglerka a tak dále, takže ta práce tady pořád je, samozřejmě ještě makat na bejsce, dávat něco dohromady a teďkon třeba už začít chodit i kejvku na streamech, protože jak jsem říkal na videu, už to vyšlo, takže třeba na farmy nějaký dropy, lepší bychom taky mohli zkusit. Neslyší? Halo, už mě slyšíte? Je to možný? A nebože. Jo, už je to dobrý. Já jsem se... No tak vy už mi tady píšete, že mě stejně neslyšíte. Jo, počujeme, jen to někdy vypadne. Aha. Teďkom, že to snad jakoby v pořádku, ne? Já jsem ještě tady, to je další věc, kterou jsem chtěl řešit. Ahoj, jednou za čas ti vypadne mikrofon na pár vteřin. Tak vydržte, já to ještě zkusím pořešit tady.
Tak, snad jsem to vyřešil, když tak poprosím hned odepsat, jestli už je všechno v pořádku. Já jsem dneska se snažil ještě tadyhle řešit mikrofon trošku ze záznamy videa i streamy, tak třeba psali lidi, že to musí mít strašně naplno televizi. Tím stylem to nepůjde. Zase to vypadlo na sekundu. Zase vypadáváš. Ach jo. Ach jo. Tady máme trtulník. Ale já budu takhle chvilku povídat. Zkuste teda mi ještě napsat, jestli to furt vypadává. Já tady zkusím ještě něco přenastavit. Jasně, já to teďkom tady zkouším ještě poladit. Když tak zkuste mi po chvilince zase napsat. Já tady měl takový podpůrný program přímo na mikrofon. To je prostě nějaký úplně špatný program, koukám. Když tak ho zkusím vypnout. Snad už to bude lepší. Vypadlo teraz. Tak, ještě chvilku vydržte, ještě tady něco zkouším a říkám zase, klidně můžete za chvilinku už se sklidnilo. Ten program, co jsem teď tady měl zapnutý, abych zesílil vlastně můj zvuk, tak ten už jsem vypnul. Tadyhle to asi by šlo ještě nahoru, ne? Šum. Ach jo. Čekejte, zkusím ještě... Tak, teď jsem teda nepovídal, jo, ještě tady něco nastavuju. Tak uvidíme, jestli tohle to pomůže. A zase budu chvilku mluvit, doufám, že ten zvuk je v pořádku. Zase můžete klidně napsat, jestli to vypadává, šumí, nebo jestli se to zlepšilo už. Tak ještě tady zkusím něco od NVIDIA přímo. Tak, teď jsem zase tady něco přenastavil, takže uvidíme, jestli se to zlepšilo nebo ne. A já jsem si teď pustil. Ale slyším ten šum. To je hra, jo, takže já ozvěřím.
Jo, tak ozvěna, to je jasný, proč mám teď puštěný svůj záznam, abych to slyšel. Ale jde to krásně. Tak, teď to vypadá, že to je úplně v pořádku. Takže si myslím, že by to mohlo běžet, ne? V pohodě. Please, please, napište mi, jestli to je v cajku, ať můžeme pokračovat. Teď to nemusím tady zase dlouho řešit, ale ten s tím zvukem tady budu muset to OBS fakt si možná nechat od někoho poradit, protože s tím jsou furt... ...program na to. Zatím OK. Zatím... Dobře, takže budeme pokračovat. Nevím, co z toho jste slyšeli na začátku, co ne. Tak, tady furt někoho máme, já jsem teďko vůbec neměl čas. Jo, tak si to tam sim rozdej. Tečům. Hele, to možná, jestli to nebude tou váškou. Uvidíme, až s tou váškou odletí, jestli to není ten šum ve hře. Jinak dobrý večer, hele, taky dobrý večer. Teď v tom pro změnu občas šumí. Mikrofon, aby prostě jste měli ode mě zesílený zvuk, protože i když jsem koukal na záznamy, viděl jsem, že třeba na televizi, když si to pustím, tak to musím mít skoro jednou tolik naplno, abych slyšel ten můj záznam, což jste mi na to už upozorňovali některý z vás, tak jsem to chtěl hru počut, a i keď to šumí. Ještě kouknu tadyhle, co by nám tady mohlo šumět na tom OBSku. Je to nic, zvuk plochy, to nic. Prostě. Mikrofon. Tak ještě pořád nám to šumí teda, ještě pořád je to na prd, nebo už je to dobrý. Hunter, čau čau, zdravím tě na streamu. Tak i rozvinout trošku ty odpovědi. Jako šumí to, nebo slyšíme tě už, už je to v cajku, něco takovýhleho. Zdarec, čau Otis, čau. Chtěl jsem to trošku poladit, zesílit mikrofon, ale koukám, že spíš jsem to zase dodrbal. Občas šum. Občas to šumí. Jasně, děkuju moc, ale tak já to ještě zkusím pořešit. Šum, jasně, jasně. Tak chvilku vydržte, tohle je prostě špatenka. Tak já si tady dám pauzu.
Tak, ještě jsem teda pořešil tady jednu věc, takže klidně můžete zase na co, hlavně abychom zjistili, že to je v pohodě. Občas to šumí a jde tě slyšet, pak to přestane a jde tě zase slyšet. Ale teď jsem tady trošku potlačil jakoby citlivost toho mikrofonu. Klidně můžete zase a šum. Ach jo. S filtrem. Teď nic. Tak hele, možná jsme to vyřešili. Takže doufám, že to bude tím. Když tak zase budu chvilinku povídat, můžeme tady klidně malinko přelítnout, jestli to... jestli ta hra je v pohodě zatím OK. Ježiš, tak to bych měl radost, že jsme to vyřešili takhle při streamu a nemusím se s tím zase pačkat. Tak pokud už to nešumí, pokud mě slyšíte dobře, tak můžeme pokračovat, tak to by bylo super. OK, no, vypadá to dobře, tak paráda, tak to jsem rád, že jsme to vyřešili, zatím super, tak pecka, tak já tam měl ještě nastavenou citlivost a to bude tím, teď jsem to dal na druhou stranu, tak tím se to asi vyřešil. OK, jo, od toho, co jsem psal, je to cajek dobrý. Super, super, tak teďkon nevím, co jste ode mě na začátku slyšeli nebo neslyšeli znova, takže já to jenom shrnu na rychlovku. Ty, co tady byli na streamu, nebo co jsou tady na streamu, nebo uvidí záznam, nebo potom napíšu na Discord jako zprávu pro všechny členy, tak vás poprosím, nenechávejte už po mapě zvířata na farmení masa. V té tribě jste 2, 3, 4, dokážete si to maso nafarmit, hele, já hraju solo, nemám karči, nemám gigi a jsem schopný si to maso nafarmit, napéct, tadyhle si napejkám třeba ovečky a hele, tohle jsem včera udělal a to jsem půlku rozházel, měl jsem celou lednici, půlku jsem rozházel do krmelců. A nepotřebuji nikomu, abych tady blokoval místo s karčou, s gigou, okolo jeho bejsky. Pomalinku si to začnete dávat na svoji základnu, nikde to nenechávejte na agresiv, protože potom vy mu tam můžete vyžírat jeho místo, kde on by si farmil maso a on pak musí lítat jinam a je to takový nevhodný. Teďkon co vím, tak má přijít tak 10 lidí nových, budu zvětšovat sloty a bylo by to na prd, aby nám tady po mapě chodili zvířata na agresiv, i když vám nic neudělají, ale aby vám tam vyžírali pro vás zdroj masa třeba, blokovali vám tam místo a takovýhle, takže uklízejte si teďkon už pomalu svý zvířata na základnu. Říkám, hrajete 2, 3 v tribu, tak si myslím, že budete schopní si sami to maso zajistit při hraní a nemusíte tady zvířata nechávat prostě volně po mapě. Ta mapa není nafukovací, lidi budou přibývat a každý člověk tady chce mít svůj nějaký prostor volný, takže když tak si to určitě uklidte. A samozřejmě napíšu to jako informaci potom na Discord pro všechny. Potom další věc, tak jsem ochočil ty jako liu chlapce. Byla to 115, takže úplně šitový staty. Co jsem zjistil, tak ani jedna ty jako lea nemá damage přes 300, takže budeme hledat dál. Máme tam akorát dobrý HPčka, ale damage žádnej, takže to je špatinka. A v tom budeme muset pokračovat. Tady už mám nablíděný teda prasata na bose. Tadyhle mi chcípala, vlastně jsem měl třetí samičku na brý, tak to akorát doplním, to je úplně v pohodě. A co jsem tak ještě tady chtěl o té mapě, tak asi co se týče mapy, tak to bude asi všechno. Tak tady si můžeme sklidit vajíčko. Tak jinak, včera jsem nehrál, byl jsem v horečkách, ještě dneska jsem měl skoro 39 horečků odpoledne, takže jsem takový na hraně, doufám, že aspoň 2-3 hodinky tady strávím s váma.
Protože jsem sliboval, že budu streamy a pak včera zalehnu zimnice, úplně vyřízený, znáte to, chlapská rýmička, takže úplně hotovej. Ale to dáme. Smolíček se stal členem. A tak Smolíčku, děkuju moc za člena, vítám tě mezi náma a jseš první člen, kdo si vybral Alosaura. Je to vlastně, nechtěl jsem to zveřejňovat, někomu to cpát nebo tohle, bylo to pro ty, co přijdou noví, ať si můžou vybrat. Tak posledně jsme se bavili o tom, že třeba první člen dobrý za 15, druhý člen, plno lidí mi říkalo, že třeba místo těch 30, že jsem měl dát rovnou 80 korun, že by to lidi zaplatili, mě to je blbý to předělávat, takže jsem tam dal tu možnost čtvrtou. A Smolíček je tady první vlastně, kdo to využil, takže děkuju moc. A pokud jsi to pořídil kvůli tomu, aby ses dostal k nám na server, tak teď už stačí vlastně člena propojit s Discordem a tam dostaneš heslo, pravidla, informace a hurá na server, takže díky moc. A já teď přemýšlím, co budeme dělat, takže bejsku vodní jsme zkontrolovali, ta nebylo nic. Tadyhle jsem chtěl udělat teda nějaký ty sedla, takže jsem si byl na farmě nějaký ten fiber, takže to spoukneme, ať si ty prasata uklidím. Tak možná budu mít nějaký výpadky, protože fakt mi není dobře, že něco začnu, ale pak na to zapomenu. Takže mi klidně můžete napsat, co jsem to zrovna chtěl dělat. Je to možné, já se tady potím, jak moje prase. Úplně hotovej, ale... Tak, potřebujeme 3 a nám bude chybět co? Metal. Metal by neměl být problém. Můžeme vzít odsaď. Jasně. Tak, co asi jste možná ještě neslyšeli, když to ještě blblo, tak zklamalo mě zhlídnutí videa. Měl jsem tady připravený video ještě na taming ty jakoli, ale tím, že včera to fakt nešlo, vůbec jsem nehrál, tak když jsem si potom zkouknul za 2 dny, že jsem tam měl nějakých 250 zhlídnutí a na docela podstatnou věc, což je na kejvku s artefaktem, co tam použít, a docela jsem si myslel, že lidi to bude zajímat, tak úplný propadák. Takže jsem neměl ani náladu, když mi nebylo dobře, abych se ještě mordoval s videem s Tyakoleou. A nakonec ta Tyakolea stejně měla úplně tragický staty, takže jsem to ani nevydal. A určitě Tyakoleu ještě budeme hledat. A teď vůbec přemýšlím, protože když vydám stream, tak tam prostě během pár dní tam je 500, 800, 1000 zhlídnutí i víc. A vydám video a tam je 250, takže vůbec se mi nějak nechce ty videa dělat, nevím proč to tak funguje, ale nechápu to. Ale docela zklamání, no, myslel jsem si, že tím třeba hodně lidem pomůžu. Tak jedinej, kdo to zkouknul a kdo mi tam třeba napsal, tak to bylo, já chodím tuhle kejvku s Argentavisem, to je... Tak to je vychytávka jako prase, když si povolíte lítání v kejvce. Tak to bylo asi jediný komentář. A druhý komentář, jak se dostanu na tvůj server, jestli na Discordu. A jinak jako nic výraznýho, takže to mě docela zklamalo. A nevím, jestli vůbec budu jakoby videa provozovat, protože nevím, čím to je, ale nešlape to, nejde to, nevím. A nebo možná špatný algoritmus, vydal jsem to dopoledne, možná, že to. Argentavi jsem smajlík, jo. Taky jsem solo a farmím maso, že běhám s Rexem nebo jdu do vody. Hlavně když ti ta giga žere něco vysoký level, co bys chtěl tamenout, no. Tak o to snad ani nejde, tady fakt jde o to, že přijdou nováčci, postaví si někde bejsku a jaký oni mají možnosti. Oni třeba mají možnosti jenom opravdu okolo té bejsky něco s bolou, něco tam pochytat,
nemůžou jít na výpravy a teď, když vám tam okolo bude běhat giga, všechno vám tam vyžere, bude tam akorát překážet, tak si myslím, že to je nefér. To je to samé jako ty, co tam posílají ty zvířata na agresiv, kdyby teďkom začali, tak se jim to taky líbit nebude, takže samozřejmě doufám, že tady je každý rozumnej a ty zvířata se sklidějí a ta mapa se jí pročistí samozřejmě, takže doufám, že to takhle klapne. Ale hrál jsem, Mark, ještě v dobách, keď na Islandě nebyl Redwood, Biomi v piatok by som si chcel připojit na server, ale bude flag, těsím se na mapu center. Tak na center si počkáš a samozřejmě tady flag bude, pokud se to tady zaplní, tak není problém to vůbec zvětšit, ten server, takže to určitě bude fungovat. Místo je, Synorax je třeba mít člena a propojit s Discordem a s YouTubem, přesně tak. To je další věc, co třeba nechápu, po takový době, kde to všude vysvětluju, všude to po každý několikrát na streamech to říkám a pak mi přijde zpráva, hej, jak získám člena? Já asi na to udělám normálně fakt mini video přímo na Discord, protože to píšu furt dokola, dá se říct, že teď tak 3x, 4x za den. Takže asi na to udělám úplně tutoriál, aby opravdu se to dalo nějak to, protože už... A možná dám tady odkaz na Discord do chatu, aby to tam vyskakovalo. A bude to asi nejjednodušší, protože opravdu už je toho moc. Jako, to je super, že máte zájem, že chcete přijít. Určitě chci každému poradit, chci, aby se sem dostal. Ale já už jsem to řekl tolikrát, že asi na to fakt udělám nějaký mini video, udělám odkaz a udělám to normálně tady, aby to vyskakovalo v chatu a myslím si, že to bude nejlepší. Tak a teď, ať tady zase jenom nestojíme, ať něco jdeme dělat, tak jak říkám, nepovedla se nám Teakole a hele, můžeme se jít podívat ještě na nějakou, vezmeme si tady... Jo, jinak vařil jsem zase nějaký kyblíky, tadyhle si vezmeme modrý, jinak jídlo, pití, všechno máme, můžeme doplnit, ať jsme full. Longneku tu mám, kuš s tou uspávat nebudem, vezmeme Terezu. Já doufám, že nějaká ta Teakole se tam zase objevila, protože jsem jich spousty zabil, když jsem naháněl posledně Teakoleů. Tak, narkotika, všechno, tohle všechno máme, takže my se nepotřebujeme zdržovat. Máme tam bránu a dveře? Ne, dveře nemáme. Ty jsem někde zahodil, už to vidím. Ta dneska to bude spíš takový chill okolo základny, nic velkýho, protože... Jsem rád, že jsem rád. Tak aspoň třeba kdyby ta Teakole se ještě objevila nějaká, tak by jsem určitě chtěl tejnout, ať máme aspoň už něco z krku. Vůbec se mi nechce tady s tím samcem ty Teakole pářit, protože říkám, jediný co tam máme použitelný jsou HPčka a damage je úplně tragický, to opravdu nemá cenu pářit. I když by na mě byla imprintovaná, ale třeba když bych ji chtěl použít do Carno Cave, tak jako... Prostě hodně slabá je, no. Jinak ještě teda, tady psali nějaký lidi na Discordu, řešil to tam třeba i Baltazar, já jsem v tu chvíli streamoval, takže jsem vůbec nevěděl, že se tam něco takového řeší. Pokud se sem někdo chcete dostat, nejde vám to, napište přímo mně. Můžeme na to kouknout třeba přes, vlezeme si do roomky, můžeme zapnout stream, projít to, aby se vám to povedlo, nebo zkusit poradit. Nebo i potom třeba s Baltazarem nějak vlíz do roomky a normálně, aby jsme se slyšeli. Protože pokud teda někdo má zájem, samozřejmě, za což jsem rád, když tady lidi chtějí hrát, tak je třeba to dotáhnout do konce a abyste se sem fakt dostali. Já vím, že tam je třeba problém, co tam psal Baltazar s tím připojením, že pokud nemáte PC, tak je to takový horší získat toho člena, že ho tam nevidíte, jo, takže bychom se tomu mohli víc pověnovat, samozřejmě potom.
Taky jsem koukal s tím prasákem, se to dával. Já mám Sabertootha dlouho, jsem hledal staty. Má 140 sedlo a dává pecky a všude to s ním dávám. Jo, tak super, jako... Já právě kočky jsem jako měl v plánu, ale říkal jsem si, jestli získám sedlo, ale sedlo jsem získal, až když už se mi nechtělo se s nima zabývat, ale to prase je tam úplně ideální. Takže jsem říkal, že to budu prostě řešit tím čuníkem. Tak co? Si tě asi sestřelíme, holka. Tak vystřel. Pojď sem, pojď sem. Pojď sem. Ale tady máme hned další. Kde ta moucha je nějaká zmatená, ne? Ona po mně ani nejde, ale furt jako mě chce napadnout. To je hustý. Tak, co je tohle? 60. No. Tak jsem si myslel, že se skočí a ono nic. No nic, budem si ji zase sundat. Tak pojď. Tak pojď. Kde seš? Když jsem sehnal sedlo, tak s tím si brutu tam to byla bolest a utrpení, jsem furt stál a healoval. No přesně, a tohle bych přesně já měl, kdyby šel s vlkem. Jo, ty vlky, ať bych mohl mít sebe lepší, tak ještě jako, když oni nemají vůbec sedlo, tak to je prostě randál, no, jakoby to bolí potom, no, jako kejvku chodit hodinu s tím, že to sotva prolezete, tak ten prasák, to byla úplná pecka, to jsem vylezl ven a mohl jsem to jít znova. Tak tady máme nějaký pteráčka, necháš ho. Zdravíčko, co se řeší? No, řeší se to, takový asi nejdůležitější, proč jsem dneska chtěl zapnout hlavně stream, tak co jsem četl na Discordu, tak budu rád, si všichni tady po mapě, co mají poházený gigy na agresiv, karči a tyhle zvířata, aby si stáhli na svý bejsky a neblokovali nebo nevyžírali maso vlastně lidem, co tady začínají, protože pro ně to je těžší se někam dostat pro jiný maso a třeba počítají s tím, že nějakýho toho dyna okolo základny si tam zabolujou, vyfarmí s ženou kůži maso a takhle, když jim tam okolo základny chodí karča giga, tak nemají šanci a pak je to nepříjemný pro nováčky, nebo ne nováčky, ale pro ty nový, co přijdou, takže to jsem tady akorát promlouval jakoby ke všem, aby si sklidili zvířata, tak to bylo asi taky to nejpodstatnější a potom nevím. Pak jsem tady řešil video, že to je tragédie zhlídnutí, takže to mě docela dostalo. A říkal jsem, jestli vůbec budu dělat videa, jestli to nenechám fakt jenom na streamech, protože budu pej propadák. No já jsem hlavně zvědavý, jestli se nám nějaká ta tyakola teda tady ještě objeví. A tady už jsme slezli nějak moc dolů, to jsem asi udělal špatenka a vlezeme tady zpátky nahoru. Tak ta Tereza není žádný horolezec, ale tamhle vidím ty jakoleju, nice, tady další. Tak co, budeme mít štěstí? Jasně, 30. A tak to jsem byl slepý, já jsem myslel, že vidím ty jakoleju a ono prd. Tak, zkusíme tadyhle přelíst, snad po nás nevyskočí, neměla by. Tak, tady není nic, takže můžeme se sednout.
Pěkně plácám ty šokovky. jsem si nevzal klasický náboje. Ale co? Už pro nás není problém si nafarmit biotoxy, na šipek mám dost. Tam nic. Tak. Tak co, už u vás byli čerti. Našel s vlkem na test Carno Cave a nakonec jsem ho tam nechal. Pěšky s flakem, to šlo líp. Ale to je zase kejvka, která právě se dá úplně bez problémů, si myslím, a taky zase otestuju to. Tak za prvý, se tam dostaneš z Tyakoleu, pokud jsi to neskoušel, tak tady je to odzkoušený, takže z Tyakoleu tam prolezeš a to už je hodně dobrý, pokud si tam protáhneš Tyakoleu, dá se tam proskočit, tak ta kejvka je potom fakt jednoduchá, i když tam to je hodně. A další věc, kdyby jsi třeba neměl otisku, a musel jsem tam po druhý, tak asi zase 100% hned potom bych tam šel znova a třeba pěšky, jenom háky, padáky a myslím si, že úplně na pohodu, no. Dolů se skočit, ke konci se někde přichytnout, spustit se jenom k artefaktu a potom se na párkrát vytáhnout nahoru, si myslím, že to je úplně v pohodě. Ale samozřejmě nejjednodušší způsob je ta Tyakole a proto já se tady snažím ještě už nějaký ten protipár, aby už jsme tam šli taky testovat a nechci tam mít Tyakolou, která není imprintovaná, ale ten damage mám tak slabý, že se mi tam vůbec zatím nechce tohle spářit a jít tam s tak slabou Tyakolou, to se mi tam prostě nechce, takže ještě furt mě to tady zdržuje. A nemám štěstí na to, abych tady našel nějakou 130, 140, aby měla třeba 330 damage. No to je Rex. Což by pro mě bylo úplně ideální. Ale zatím se mi nepodařilo. No. Samozřejmě, kdyby měla třeba 360, tak bych byl spokojený, ale aspoň těch 330, aby měla. No. Jsem zvědavý, kdy se mi zadaří, kdy na ní fakt narazím a když si ji přitáhnu domů, spáříme to a budeme moci jít Carno Cave. Samozřejmě pak si to projde mi pěšmo. Zase vybavím se na ty dva styly. A potom třeba na těch streamech, tak jak jsem říkal, můžeme vzít vlka a můžeme jít znova pro masiv a ukázat si to, jak je to prostě s tím vlkem úplně šitový. Myslím si, že i Baryonyx prostě tam má problémy potom, že se musí furt healovat. Jo, pokud člověk fakt nesežene sedlo úplně brutál, tak si myslím, že i ten Baryonyx tam má problémy. Občas tý havěti tam je fakt hodně. Tak doufám, že tady okolo mě nebude lítat. Tak, teď takhle obejdem. No a budeme muset se zpátky nahoru tady. Tady to je špatný. A tamhle vidím ty jako leju. Kurňa, kdyby mi nezalezla, tak jsem to mohl skupnout odsaď. Tak se ukaž. Co se jí zač? Kam jsi šla? Víš, kam šla? Tady někde slyším, ale
To mi neříkej, jestli to zamířil až tady dolů. Jo, tak já netuším. Já jsem ji slyšel tady nahoře, ale vůbec nikde nevidím potvoru. No a kdybych ji slyšel, tak bych ji tady museli vidět, že jo? Ach jo. To byla určitě ona, to byla ta 140 s neskutečným damagem, úplně to vidím. Ale stejně tam dolů jsem jí hledat nechce do těch bažin, zase by bylo pracný tady vytáhnout nahoru, jdeme hledat dál. S mým štěstím to bude zase 15 a akorát ztráta času. Musím si to takhle říkat. Mně se ubej spavnují teresky, tak ať tam hlavně nikdo nic nevyhazuje, potřebuju samce pořádného. Přesně tak, spíš říkám, zbalte si to, kde co máte a stáhněte si to na bejsku a říkám, jste 2-3 v trajbě a myslím si, že by neměl být pro vás problém dojít si na farmy, když jste ve hře. Říkám, jsou tady lidi, třeba i jako já, co jsem solo a zvládáme to. Tak si myslím, že když jste tří v tribe, tak to zvládnete taky se dojít nafarmit. Když máte vášky, máte vodní dyna, máte gigy, karči, tak si myslím, že pro vás to je to nejmenší zlo. No, 35, to je tak nějak, co se počítalo s tím. Aha. Já než najdu ty akolu, tak budu bez šokovek. Tak aspoň, že tu nějaký jsou, že se dají najít. Jo, tak to jo, jsem si říkal, jdu nějak pomalejš. A tak aspoň nějaký masíko mám. O, tady máme nějakou, co to bude, základa nebo to je tamovačka? Jo, to vypadá na tamovačku. To vypadá na tamovačku, tak co tam máme? Aha. Tak to jo. Tak snad bude mít štěstí, ne jako my. My máme smulíka. Role na Discordu se mi přidají automaticky po propojení, nebo to musíš pak udělat ručně? Ne, automaticky. Pokud pojedeš podle návodu, propojíš si Discord, potom ho třeba vypneš, zapneš, tak už potom, když budeš psát na Discordu, už bys měl mít tu danou barvu a tím víš, že seš vlastně členem, a nebo stačí, když si najdeš runky Arc Ascended a pokud tam budeš vidět heslo, pravidla a informace o serveru, tak už seš tam automaticky, takže pak už nezbývá nic jiného, než vlézt do hesel a vlastně se připojit. Jinak ještě pro každého nového člena, plno lidí třeba píše, že Discord moc nesledujou, nehlídaj, tak jednou za čas, když třeba tady resetuju Dina, resetuju, třeba půjdu pročistit server, tak se bude měnit i heslo. Jo, občas se to tady takhle děje, takže potom je třeba, když se nebudete moc připojit, tak si hlavně na Discordu zkontrolovat, že se nezměnilo heslo. Samozřejmě posílám to všem členům, takže byste to měli vidět. A pokud něco takového přijde, tak byste vlastně, by vám měla přijít zpráva. Ale je to taková
lehká ochrana proti tomu, aby jo, někdo to tady někde může žvejknout, prásknout, aby se nám sem nepřipojovali lidi, co nejsou členi, aby tady se nestrhl nějaký problém. Samozřejmě stát se to vždycky může, ale tam potom hrozí, když se zjistí, kdo to tady provalil, nebo kdo si sem přitáhl někoho na černo, tak automaticky oba dva lidi ban. Tím nechci nikoho strašit, ale prostě takhle to je. Říkám, chci tady udržet friendly server, takže na tohle člověk musí být přísnej. Tak, a jde nám to tak krásně, že zase jsme tady vybili party, jakkoliv věřím tomu, že někdo pak půjde po nás a zase si uspí nějakou pěknou 140, ale my zase odjedeme s prázdnou. Ty jakkoliv nám nějak nepřejou. Nedá se svítit. No. Ty nám tady mručíš pěkně. Tak, nedaří se, nedaří. Prostě klasika, ale tamhle je taky ty jako. A jsme daleko. OK. Tamhle je taky ty jako Lea, tak ještě tady to proběhnem, možná, že se nám zadaří tady u jezírka. OK, 15 gut. Tak a kde nám tady pobíhá ta kočka? Bych rád ještě zkontroloval tu jednu, a ještě by se to potom povraždili najednou. Ale to zase někam zaběhla, zase ji nenajde. Ale tadyhle je naštěstí. Ne, to je medvěd, to je medvěd. Ne? Tak to nic. Prostě máme smolíka. Takových koček a ani jedna třeba 130, to je fakt bída. To je nevyběhne nahoru žádná ta slepice nebo karno. No tak uspadni, holka. Jak vám to nejde z těch stromů? No, půjdeme pomalinku k bejsce. Prostě Redwood vybitej. A prostě se nám nedaří, prostě je to zase plonkový. Tady nestíhám chat, se omlouvám. Mně se objevilo Discordu, jasně, Bůh a co. To vlákno, co jsi mi nabízela za cementovku, jsem na noční, ale zítra klidně přinesu, kolik ho chceš. Kolik chceš cementu? Jasně, Monče, ať to utíká v práci, díky cementu potřebuji tak nějak neomezené množství. Nechceš rovnou dovést i šleky? Klidně vyměním za nějaký kov, vlákno, co budeš chtít. Dneska jsem chtěla na včeličky, ale nakonec jsem to zaškodně nahrávání na sedaní vypla, zabugovala se mi mrtvola a já přišla o dost věcí. To je příjemný. Já nevím, já se vám do tohohle z toho montovat nechci, ale přicházet o nějaký základní hraní, jako udlat si včelu na farmici, udlat si šneky, nevím, to za chvilku Monče tam můžete vzít na bose pozítří a nemusí to hrát, jako já se vám do toho nechci montovat, ale nevím, asi by mě ta hra nebavila dlouho. Ale to je fajn jakoby pomoct, ale tohle jsou základní věci, to není jako
třeba vzít někoho na bose, že tam nikdy nebyl, jít s ním kejvku, že tam nikdy nebyl, ale tohle je fakt jako normální základní hra, ale říkám, to je každýho věc. Mám mi navíc nachytané včely, víš co, pak mi napiš, jasně. Nechce někdo pozabíjet Teresky, že až přijdu z noční, tak bych si nachytala. Je restart celou co jinou někdy ráno. Hele, ten restart je nastavený, ale nefunguje. Já to tady restartuju ručně. Jo, takže tam je ta chyba, jako bývala dřív. To prostě neopravili, takže já to tady dělám ručně. Ale vy to ani nikdy nezjistíte, pokud nejste někde u Wildinu a nevidíte, že vám zmizí před nosem, tak vlastně ani nezjistíte, že jsem to třeba udělal, jo, takže vždycky, když mám chvilku, když třeba vidím, že tady je málo lidí, abych třeba někdo má nějakého vyhlídnutýho dina, abych mu to nepřekazil, tak se vždycky snažím, když nejlépe, když jsem tady sám, tak to prostě resetnout, což se vždycky taky nepodaří, ale dělám to ručo, no. No nic, ale jdu fakt pomalinku zpátky k bejsce. Jsem se začetl a úplně se zase poměl, kam jdu. Měl padák. Jo. Macmillan, čau čau. Robin, zdarec. Ty brďo, tady už je členů borcí. Já doufám, že protože fakt přibýváte a teď díky tomu, že další mapa vyjde za dlouho, že se tady nepovraždíme, že to bude fakt všechno friendly, hlavně když budete chtít s někým něco řešit, nebuďte toxic, nebuďte agresivní, stačí se v klidu domluvit. Většinou jsou tady jakoby starší hráči, nejsou tady rozjívený děcka, takže pokud samozřejmě bude se to muset nějak řešit třeba složitějším způsobem nebo nějaký kompromis, tak samozřejmě se budu snažit, aby to tady proběhlo na obě dvě strany v cajku. Ale jako říkám, přibýváte, bude nás tady dost, myslím si, že za chvilku budu ty sloty zvětšovat, tak doufám, že to tady bude v lati všechno. Jo, zase jsem šel na druhou stranu, já jsem nějaký úplně... úplně mimo ně. Tak tady měla být jasně ta cesta nahoru, už jsme doma. A taky občas visí ty jako Lea, není tady nic. Já prostě mám neskutečného smolíka, já budu mít takovou radost, až prostě nějakýho ochočím a už to budu mít připravený na kejvku. To bude paráda. Tu jednu ty jako Lou, to si na expím po cestě, to bude v pohodě. Tak, já ještě zalítnu, protože si to z hlavy nepamatuju, na mobilu toho nic nebudu, ale zalítnu si na obelisk, podívám se. Tím, že nemám ještě megaterka a mám jenom teresky, jutíka a prasata, tak asi začneme opicí, bosem. Protože i když se mi podaří nějaký megaterko, než je nabrídím, než se VXP, tak to potrvá, takže na ty artefakty budeme mít čas. Ale třeba ty teresky, můžete se podívat, 43 levelů, jo, myslím si ještě tak 5 levelíků a ty teresky klidně už můžeme prostě s nima ty bosse sfouknout, jo, takže to už budeme mít pomalinku připravený, nemluvím o prasatech, ty už tam nemáme, jutíci to samý. Takže pak to jenom namačkáme, vyhýlujeme přes prasata a jsme ready. Takže mě akorát zajímá na opici, jaký budeme potřebovat artefakty, takže to si zjistíme tady. A potom ještě tím pádem, že se nepovedla žádná Tiakolea, ale určitě asi bychom ještě šli kouknout na nějaký ty megaterka. To jsou zvířata, které potřebuju teď nutně, takže já ani nemá cenu, abych něco vymýšlel zábavnějšího, ale prostě tohle potřebuju pro další progres. Takže vezmeme potom zase letku a půjdeme se podívat k zimě a zkusíme nějaký to megaterko tam najít. Jak samozřejmě všichni vás zase zdravím na streamu, 31 lidí, 17 lajků, to je pecka.
A říkám, jsem zklamaný z videí. A tohle video zrovna už moc lidí neukazuje, jako tady u nás vůbec nikdo. Pokud nepočítám třeba někdo, kdo taky streamuje jako Otis a to, tak jako ostatní, jako ty plunkoví hráči, tak ty vám tohle v životě neukážou, takže docela mě to zklamalo. A nevím, jestli další jeskyně si budu natáčet, anebo prostě streamovat. Prostě to video byl strašný propadák, takže nevím. Tam se ještě rozmyslím. Tak, teď mě zajímá teda, jaký budeme potřebovat artefakty na opici a podle toho se zařídíme. A já bych si potom připravil vlastně kejvky, který bychom šli. A nějak postupně si to projdeme, pokud už na to budeme mít, jako máme žáby, máme nějaký ty čuňky, vlky, takže jako kejvky už procházet můžem. Sami jsme šikovní, můžeme to i probíhat. Olala, olala. Tak to je od Foxiny asi. Barbaři. Ne, to je od... To je vlastně to... To je vlastně od... Děkuju moc, Huntře. Přispěl 500 korun českých přes Superchat. Něco málo přispěju na léčbu top youtubera a specialistu přes Viny 3. Děkuju moc, děkuju. To je zase neskutečný peníz, tak to je neskutečný, díky moc. Já teďkom přemýšlím, jestli tady můžu povolit i tohle, protože já si nemůžu představit, že tady bude třeba 6 stripe a každý si tady udělá lineu na bose, jak ten obelisk asi bude vypadat. Tohle asi zatím to někoho neumezuje, protože tolik lidí tady bose nechodí, ale jako říkám, tady si dát krmítko, postavit tady 20 dinů a když to tady udělá dalších 6 stripe, tak už sem ani neprojdete na ten obelisk, jo. Takže já nevím, zatím to nechám, nechci zase do všeho rejpat a všichni, aby byli v pozoru, ale uvidíme do budoucna. Tak. Když vím, že tahle tribe má třeba vášku, jo, může si to všechno přetahat, jo. Ale uvidíme, jako. Tak, co mě zajímá, tak je opičák. Takže tady máme Brut, ten je ve vodě, Devourer a pak. OK. A my máme teda první artefakt na pavouka, potom je Clever a potom je Hunter. A dráček, jasně, tam jsou ty ostatní strong, ten bude asi nejlepší. Imune, to je jasný, taky. Tyranos 5 srdcí, jedno gigantí. A jinak to je taková pohodička, ale... Tak co nás tady čeká, tak je Devourer, Brut a pak... Ten Brut by měl být úplně v chillu, si myslím, v té vodě. Jestli si to nepletu. Tak to by měla být ta jednodušší kejvka. Ale já se potom zjistím. Dobrý. Tak jo. Takže Hunter, ještě jednou moc děkuju, protože to jsou fakt obrovský peníze, co tady vždycky posíláte. Takže děkuju. My se vracíme zpátky, já ani nevím, jestli mám špatnou gamu. Ukáž, je to na trojce, aha, tak to na ní není. Na dvojce. Asi tak, jo. Teď to vypadá docela slušně, ten obraz. Jo, děkuju za emoty pro Huntera. Samozřejmě takovýhle prachy, to nedá jen tak někdo. Takže děkuju za emoty. Vypadá, že tam stojí na XP, protože mají jen 227 level. No, vypadá to, že tam jsou připravený prostě, až se jdu XP, jak si má prvou bose, no, ale říkám, hele, pokud není tam nátlak na ten obelisk, tak ještě se to dá. Pokud by asi lidi psali, hele, tam už jsou dvě triby, je tam 60 zvířat,
Pak se může i stát, pokud tam bude takových dinů, může to třeba crashovat při portování do arény, jo? To já nevím, je to nová mapa, jo? Takže zase to už je věc, kterou bychom potom řešili, ale zatím, říkám, zatím tady těch tribe moc není vybavených na bose, takže zatím to necháme tak, jak to je. Já vím, že to je otravný tady, ale od toho zase máte vážky. Dneska se dá postavit kvěcal, že vám odnese ty zvířata na dvakrát nebo na třikrát, jo. Není to zase tak nic hroznýho. Jo, takže říkám zatím v klidu, ale kdyby se to tam mělo nějak plnit a být problémy, tak samozřejmě pak by se to museli řešit. Tak, Míca napsala asi něco zprostýho, protože to udělalo jenom kostičky. A já to si dělal srandu samozřejmě. Tak jo, hele, my půjdeme na nějaký ty megaterka. A jestli se nepletu, tak megaterka by se měly dělat červenýma kýblema. Takže tady nechám 94, to nám bude stačit. Ale počkej, 71, 50. A přemýšlím, jestli bych nevzal rovnou. Jo, 3 srdíčka. No, to je škoda, že to ne, to... A já fakt, mrzí mě to, že jak jsem tenkrát byl nadšený, že budeme mít emoty a samozřejmě nedá se svítit, ale... Že zatím nic takového nemáme na tyhle ty příležitosti. Tak hele, já to udělám takhle a udělám to takhle. Můžeme využívat oboje. A do toho arčíka se nechal otevřít, no. Do toho arčíka si akorát nasypeme tamovačku. Jo, tady taky něco je, takže to je dveře. 6, jasně, medvědí pasti, jasně, máme všechno, takže my si vezmeme jenom letku. Jinak našel jsem v dropu asi nám to výsedlo, takže tohle, tenhle RG, co měl to modrý 50-kový, tak už má jeden ze zabijáků. Takže pomalinku doufám, že se mi bude dařit nacházet sedla, pomalinku si je ještě obuju do něčeho lepšího. 1, 2, tenhle vezmeme, no tak to ne. Doufám, že jsem napískal nic, co se nám tady rozběhne, snad ne. Tak ještě jednou. Jednička, dvojka, trojka a vezmeme dneska 4. Vezmeme dneska 4. Tak pojďte zabijáci. Už taky asi budu muset potom s nima pořešit, už byl plný itemů a všeho možného. Tak. Já na bose dřív jak za 2 týdny určitě ne, tedesky se mi vyhýbají jak čert, kří, bez ty jedny. No jo, no. Tady nám furt levituje struktura, já vždycky, když mám zaplý admina, když vymazávám zvířata, tak to jdu tady zlikvidovat přes pušku a prostě za 2 dny se tam objeví jiná struktura, prostě to nechápu, to je taková chyba ve hře a nejde odstranit, prostě nevím, co se tam stalo v tom místě, ale nevím. To je jak v IKEA, když předvádí nábytek, prostě tohle. Tam nějaká magie, jo. Vymítačeš dáva, potřebuješ. Asi jo. Asi jo. Tak my si tady možná asi bychom mohli, ale dáme si tady mezi přistání.
Asi by se mohli. To doufám, že tady chvilku vadit nebude. Tak, můžeme si dát takhle orbitku. Můžete kouknout, co všechno je na rozjetý základně tam na sebe a Foxina. A doufám, že ji tady nebudem znervozňovat. A já si odskočím, hned jsem back a budem pokračovat. Tak, jsem back. Zase mě ponásleduje nějaká váška. A ajajaj, můžem letět. Jo, je nám dej. Tak. Se tě tady hezky vyjíbají jak čet kříže, tak tam zaleď, ale radši vem opravdu i kříž. A nakonec bude levitovat, to nad Redwoodem i ten kříž. No, to jo, no. Tak počkej, strejdo. A ještě, že tady není PvP, že by mě tady zalepil a abych tady neudělal absolutně nic, tak to je dobrý. Tak, jdeme na to, doufám, že aspoň třeba s Megaterkou budeme mít štěstí. A tady to místo je docela dobrý na Mega... Hala, mail 140. Není na co čekat, není na co čekat. Akorát musím ohlídat, tyhle nech mě, počkej, já musím ohlídat akorát, aby se vyhly tý megaterce, tak zapte ještě to RGka potom. Jasně. Tak aspoň na tohle mám ještě štěstí, to je fajné. Tam se ten RG stačí healovat, bože, já ti to zežeru, ty trubu. No, dejte tomu RGkovi ještě. Nice, tak ještě to prase.
Co není dobrý, že tady máme jučíka. Doufám, že to bude malý level, že na jeden nálet, takže ho stačí zabít. Tak, podíváme se na to. Co to máme? 20. To si myslím, že by mohli zvládnout a bude lepší. No, počkej, tam je alfa, ale uděláme to možná jinak. Tady dáme pasiv, ať se ničeho nevšímají. Tadyhle si zabijeme ještě tuhle stranu, vybijem. Tak zakrujte. Ne. On se tam přimotá akorát k tomu a on... To nemá význam. Tak. Tohle. OK. No hele, teoreticky tady máme úplně skvěle udělaný. Tady asi použijeme teda i ty rampy. Nice. Vidíme, jestli to stihneme, protože teď je tady úplně luxusně postavený. Tak, dveře si tam dáme potom až úplně nakonec. Dáme si tam teda ještě ty dvě rampy. Bude to lepší samozřejmě, zase by byly problémy. A jo, a ty dveře mám tady. OK, tak poslední věc, možná zase pro ty, co začínají, tak si to můžeme udělat prostě tak, jak se to dělá nejjednodušejc, a to je přes medvědí past. Takže můžu doporučit takhle použít. Tak dáme si jaříky tadyhle dál, ať máme od nich klid. 1, 2, 3, on se nám tam zasekne jeden truba. Tak pojď nahoru. Pojď, ale. Ty seš jako odkaď, nebo co to je jako s tebou? Jak tam můžeš být zaseklý, kámo? No, proto. Tak, OK. Takže teoreticky máme úplně všechno v pohodě. Tadyhle máme megaterku úplně tak, jak ji potřebujeme. Tadyhle si dáme longneku. Tak, teoreticky se bude stačit nastřelit a bude to všechno v lati. Tak, samozřejmě si písknu pasiv. To co je s tebou, jsi nějaký jako přežraný nebo co? No to snadné, ne? Bože, takhle zaseklej. No pojď. No, to šikovnej. Tak ten byl nějaký zpomalený chudinka. No, ale paráda, máme tady klid, nikdo tady není, vypadá to čistý, můžeme uspávat, teda, tak to mám radost, prvních pár megaterek a hned 140, ty brďo, tak to je úplně super. A... Kože stream snipera na vlastním seru fakt nechceš. Venda, ahoj, jak se daří? No. Mám chlapskou nemoc, kde umírám, takže rýmička, teplota a tak, ale dá se, no. Včera jsem teda nemohl ani hrát, na to streamovat. To jsem měl zimnici, teplotu hrozný, dneska už mám jenom teplotu a dá se. Takže jako pohoda.
A z toho se vyležíme, zase se zítra už to bude dobrý. No škoda, že nemám třeba tu dvoustovkou longreku, aspoň to vše už by spal. Ale dobrý, dobrý. Tak já se pak podívám doma, co máme za megaterka a jaký tam máme healy, aspoň by se měl vidět. Pak uvidíme. Já si myslím, že asi hledáme jenom damage, jestli si to dobře pamatuju. Tak u toho megaterka hledáme jenom damage. Yes, yes. Úplně jsem čekal, že teďko musne. Dnes budeš koukat koukat i vodu. No, uvidíme, jak mi bude, jak to půjde. Pokud třeba tadyhle už si zajistíme u megaterka nějaký ty staty, 4,8, 185, jo, zase to úplně hrozný průměr, jo. To zase vypadá, že to bude úplně o ničem, takže asi ta megaterka jako zajištěný to mít nebudem, takže asi budeme hledat ještě dál megaterka, to mě asi třeba zbrzdí od té vody, no. Jako samozřejmě druhýho basila by jsem potřeboval, anglerfishku bych potřeboval, no, to nevím, jestli sám dneska dostanem, hele, ale zase vemte si, že streamu každý den, takže co nestihneme dneska, tak můžeme dát zítra, jo, takže ne, za ty prasata spíš, a to je jedno. Oj, to povraží všechno. Tak pojďte na partinu. Lukáš, ahoj, máš skvělá videa, jen tak dál, díky moc, děkuju, tak hlavně, když vám to pomůže, když se vám to líbí, to je fajné. Počkej, ne, pojďte za mnou, ne, tak půjdejte. Teď mu dejte fešákovi. Mafrk, ahojky, čau, zdravím tě na streamu. Všechny vás tady, ty brdo, u nás už tady bude asi 40. Všechny vás tady zdravím. Já jsem taky mírně nachlazený, ale kvůli fotovi jsem musel zkašlet na praxe. Aha. Tak já naštěstí, že mám teďkon volno, ale zrovna jsem si říkal, no, že mám volno a teď teda včera tady já myslel, že umůžu. Tak stačíte ho zabít, nebo se tam zase budeme motat k té megaterce? Nice. Tak, já si myslím, že to je v pohodě, můžeme dát pasiv. Můžeme tady zase uklidit, ať nám tady nepřekáží, ať to není chaos, a to nemám rád. Tak, doufám, že jste všichni, jasně, čtyři borci. Tak, zkoukneme megaterku. A já říkám, to bude špatenka, jako 4,8, to zase na nejvejš tak může vylítnout na HPčka, si myslím, tak 6,5. Ale ten damage, to prostě vidím úplně špatenka, takže myslím si, že z tohohle megaterka nebude absolutně nic. Uklidíme si tady struktury, to už nepotřebujeme. Já si ještě rovnou, když tady takhle čekáme, tak si dám, ať mám přehled. Vyjdu si dál, ať tady náhodou do ničeho nepraštím. A podívám se na Dododex. Že si to fakt nepamatuju, ale myslím si, že to bude červený kýbl. Megaterium, jasně, superior kýble a na
To mám na 115, takže dáme 140, třeba 5 kyblíků, mělo by to trvat čtvrt hodinky, takže to je pohoda. Tak dám si zpátky stream, kdy vidím, kolik nás tu je a že to běží tak, jak má. Tak. To má, proto nezapomeňte i dát like. Díky. Tak samozřejmě, za to budu mega rád. Samozřejmě, vy co jste se přišli podívat, jste tady poprvé, líbí se vám můj content, nebo pokud si pustíte ještě nějaký záznamy, nějaký videa, tak budu rád, když dáte i odběr. Ať nám to jde trošku nahoru, protože já se snažím ukazovat věci, které u jiných youtuberů nevidíte. Jo, vždycky. Aspoň československá scéna, vždycky ukážou základy, dokážou se tam pačkat několik měsíců a tím ten jejich progres skončí, ale já se budu snažit vždycky mapu dotáhnout do bose. Samozřejmě tady na té mapě, že máme tady vlastně tekovýho bose, takže na konci, než opustíme tu mapu, tak bych rád tady vzal všechny zájemce na této mapě a můžeme jít overseer a vlastně všichni, to je úplně jedno, kdo to zapne, nezapne, ale může ty lidi, kteří tam třeba nikdy nebyli, chtějí se tam podívat, tak tady nebude problém, jo, od toho ten friendly server je. Takže tady aspoň něco uvidíte, no, něco trošku dál, než jste zvyklí za ty leta. Vždycky jsem se to snažil takhle natáčet, jako třeba titány, bose, kejvky, všechno to, co normálně nevidíte, takže budu rád i za odběr. Tak, můžeme se ho treknout, i když u něj vím, ale spousty času, narkotika nepotřebuje, počkáme si tu čtvrt hodinku. Zase, pokud si to dobře pamatuju, ukazoval jsem vám to posledně, tak u těch megaterek to vychází úplně krásně, když ten torpor vyleze pod 3/4 a pak tu megaterku vlastně tejmete na poprvý. Jo, nemusím tady mít žádný dododexy, žádný tabulky, ale je to zase jenom z praxe, že jsem jich tady pár položil, vždycky to tak vychází, že ten torpor vleze na 3/4 a můžete mu dát kýble a vlastně ho zvednete. No. Takže na to si počkáme. No a pak budeme asi hledat dál, já si myslím, že tahle megaterka bude úplně k ničemu, takže teď mám u sebe i pike, tak jenom tady povraždíme, nedá se svítit a pokud bude mít staty na prd, tak půjdeme dál. A já se ještě tady podívám teda na moji základnu. Tak, máme tady Megaterium. Tak, tady máme u samce, to byla 150, nebo kde to je, tadyhle. Máme nějakých 6-8. Tadyhle máme 7-8. Jo, tadyhle ty healy už jdou, je to k 8000, takže to je úplně super, akorát nemáme damage. To vím, že my potřebujeme pěkný damage, aspoň těch 360-370 by bylo úplně ideální, aby jsme mohli pomýšlet i na Alfie bossovi. A nebo mít třeba 330-340, ale fakt pekelný sedla, no, takže to zase nemám ani jedno. Takže spíš se musím spolehat, že zase dám tomu čas a z té praxe prostě vím, že je lepší najít pořádný staty, pak je spojit a pak třeba se ještě pokoušet o nějakou mutaci plus teda mezi tím hledat sedlo. Blueprint samozřejmě, aby jsme se ho mohli vyrobit na všechny. Tak, vidím, že tady bude dost času. Já si možná, když ho skoro ani necítím, ale jdu si dát si k pauzu. Protože kdy jinde toho využít. Tomáš Bulín, 50 korun, už chystám vánoční PvP, doufám, že se přidáš. Děkuju moc, DK. Ale já jsem ti psal, záleží, jak to budeš mít nastavený, kolik tam bude lidí, jak to tam budeš mít vymyšlený a bych nějak stíhal, jestli to bude o nějaký jeden, dva dny, tak jako není asi problém, uvidíme, jak to
Jak to budeš mít připravený, no? Ale samozřejmě děkuju moc za donate. Děkuju za podporu. A jako teďkon, zase co si budem. Vždycky, když jsem povídal o starém PvP, tak je to teďkon ten nejlepší čas, protože tady nemáte ty spocený sítě. Teď tady nemáte dokonce ani bič, tak nevím, jestli jsem to povídal na posledním streamu, nebo tady jenom s klukama na Discordu jsem žvatlal. Tak je úplně skvělý, že prostě normálně pikování s pterákem, pokud vás pikne někdo s Argíkem, končíte, nemáte vůbec šanci se proti tomu bránit. Viděl jsem některý videa, ale je to úplně skvělý, fakt je to zábavný teďkon, je to úplně ten starý Ark, což je úplně skvělý. Nejhorší je, a což asi vám tady všem můžu říct, pokud někdo přemýšlíte, tak ještě jednou moc děkuju. Tomáš Bulín přispěl 50 korun českých přes Superchat. Už chystám vánoční PvP. Doufám, že se přidáš. Děkuju. A Michale, čau, zdravím tě na streamu. Ale to, co jsem říkal, nebo vy, co tady přemýšlíte o tom, že byste se šli podívat na ofik, nebo vás tady někdo bude lanařit, tenkrát jsem se doslechl, že vás tady jeden týpek lanaří a že vás tady ode mě odtahne a blablabla. Tak samozřejmě je to na každém, kdo jak se rozhodne, ale bavil jsem se s člověkem, který na tom ofiku hraje, který je v tribě a ten ofik je tak začítovaný, teď se tam čítuje ještě hůř, ještě to je horší, jak na starém arku, takže za mě vám to nedoporučuju a za mě já tam v životě nepůjdu, pokud tam fakt nedají nějaký anti-cheat. Je to tam prej katastrofa a prej hrozný to tam je, takže nikdo mě tam nedostane mezi cheatery, mezi ty, co si tam přes cheaty budou honit ego a měřit si tam pindoury, kdo má lepší cheat, takže je to hnus. A ty lidi, co tam jsou a co tam zůstávají a co vlastně, aby se mohli bránit, tak třeba taky začnou cheatovat, tak je to sajrajt prostě a nikdo mě tam nedostane. To radši tady vezmu Unofika, kde si nastavíme nějak to PvP, kde si půjdeme pobavit, ale to, co je prej na Ofiku, je to horší jak minulej Ark, takže fakt úplnej sajrajt a vůbec tam nepůjdu hrát ani náhodou. To je katastrofa prostě. Ale když koukám na videa, na Unofika, jsou tam frajeři, který nepotřebují nastavovat iny, který nepotřebují likvidovat si grafiku, který ten ARK mají pěkný a mají pěkný PvP, mají pěkný pleje. A to je o tom, že někdo to umí i bez těchhle z těch blbostí a někdo to prostě neumí a musí využívat cheatů a iny a grafiky a všechny těchhle z těch hoven. I když jsem takhle zprostej, nemám to rád, ale je to tak prostě a je to sajrajt, takže katastrofa. Jsem rád, že mám svůj server, jsem rád, že tady jsou lidi, kteří třeba zakoupí server, připraví to tam, pozvou lidi a bude to friendly a bude to normální, jo, nebude to prostě ten sajrajt, co tam teďko na tom ofiku je, takže. A jako docela jsem se divil, no, když mi o tom vyprávěl, tak jako je to fakt hnus. Z nás se dělal srandu týpek na Ofiko stránce Arku, že jsme o něm řekli, že používá cheat SOT. Týpek trefil 30 hlav na zaběhu ve starém Arku, kde trefil něco, byl zázrak. No jasný, no, to je prostě, a teď je to tam prý fakt ještě horší, jo. Tam není žádný omezení, tam prostě lidi cheatují, mají otevřený admin stránky a prostě katastrofa, tyjo, to je úplně, nevím, jsem rád, že mám tady svůj server, že si ho tady nějak koriduju, že si tady zahrajem. Samozřejmě, když takhle nějaký to PvP bude, nebo jak jsem říkal, tenkrát jsem dostal nabídku vlastně zase na Unofika, na český server, kde můžu přijít na PvP, tak klidně tam půjdu. Tam jediný problém, takže může začít cheatovat admin a ty český adminy znám, ty prostě bez toho nevydrží, protože když budou dostávat na zadek, tak oni se nenechají položit, samozřejmě je to jejich server, jo, takže to je zase, vím, o čem mluvím, ale furt je to lepší, aspoň si z něj můžete udělat srandu, můžeme třeba natočit video a zesměšnit ho a pak ukázat lidem, co to je za admina, ale
jako furt je to všechno lepší než ofik, no, takže za mě jako ani náhodou. Tak, hele, máme pod tři čtvrtě, takže mu jdem dát kyblíčky a uvidíme. Za mě si myslím, že to bude prostě špatenka. Tam to chtělo nějakých pět kýblů a to si vezmem. Tak měl by se udělat najednou. Co mi chybí? Jedno nakrmení, ne? Přesně tak, 99,9. OK. OK, hele, Roxferik Farku, tak asi už má volno. Tak, budeme radši asi dál, ať nás tady něco nenapadne a nepraští nám do něj. Pecka. Tak, jdem se podívat na ten zázrak, já to vidím úplně špatně. No, jo, 7000, ale to už mám o tisícovku lepší. A ten damage prostě... Tak, vy co hrajete Ark jako Planet Zoo, tak se již tak na to nekoukejte. Ale... Já jdu tady vyřešit jednu věc, kterou musím. To je jediný způsob vlastně, jak se těch zvířat zbavit a je to zdlouhavý. Kdyby to bylo jinak nastavený, stačila by blokáda, pět rán, ale holt nedá se svítit. Ale aspoň i tak to jde. Furt lepší, než to zvíře nechat někde vyset. Já myslím, že ta megaterka v té řece tam furt stojí do dneška. Škoda, no, my jsme potřebovali fakt Megaterko, když se narodí, aby měla, já nevím, 220-225 damage po položení, no. Pak už se dá přemýšlet o tom, že z toho může nějaký damage být. Tak, co ty tady, jo, si to tadyhle vem. Tak, týme, jdeme hledat. Tam vzadu jsem viděl další. A tady si myslím, že to je fakt nejlepší místo na ty megaterka, je jich tady vždycky dost. Dá se to tady vybíjet, točit, myslím si, že když pak podlítneme, vrátíme se, tady budou nový. Takže tady asi to bude nejlepší místo na to fakt ten damage najít, no, ale... Tak co je? Tak tady jsem viděl ještě předtím megaterko pochodovat. A stoprocentně. Tak pokud to byl malý level, tak ho zabili asi, ale megaterka většinou mají sílu. A to byl možná malý levelík. A karča, tady už nám někdo morduje masíko. Yes. Tak doufám, že nám tady nevyžere nějakou megaterku 140, to bychom měli radost. Snad ne. Chudák zadek. Jo. Dostal na ložíno. Na správném PvP 7 majitel 7 nehraje. Ale nevím, to zase... Jako je to určitě taková ta nejlepší varianta, že do ničeho se nemontuje. Ale co ti to je platný, když ty vlastně raidíš tribu, kde to jsou kamarádi admina a on se připojí a dojde jim tam házet věci a pak na nás háže naspavnovaný zvířata. To je prostě fakt jenom čistě o adminovi. Jo. Pokud ten admin třeba umí dostat na zadek, napíše, hele GG, fakt jste dobrý, nezvládli jsme to. A třeba přes admina si tu bejsku postaví novou, každému by to bylo úplně u zadku. Ale férově, tak jako, proč by si nezahrál, viď? Ale to je těžký, no.
Taky jsem si říkala, do chudáka jde zezadu ještě takhle. Když jsem ještě nezažila. Ty jo. Tady mám určitě tuhle noutku vybranou, ani nevidím, nevím kde je. Tak dostali jste se z toho, pojďte, nebudeme fajtit. To je ztráta času. Tam už je alfa. Tak tady taky bývej megaterka za tuhle vodu, ale zase tady alfa karno, těch alf je tady fakt dost. Ale megaterko by tady taky mělo být. Já možná, nevím, jestli nepřitavím na gamě, co? Vidíte dobře, nebo mám to o jedno zvednout? Je mi to jedno, mě to jakoby nevadí. Vidrýsek, ahoj, jsem novej na Steamu. Tak to myslíš na streamu? Tak pokud to myslíš na streamu, tak novej tady určitě nejsi, já nemám sklerózu. Já vím, že už tady párkrát byl a kolikrát se mi psal dí a ochoč vidru, takže... Takže jako jsem nemocný, ale nejsem úplně blbý. Ale jinak samozřejmě vítám tě na streamu. Gamu, ano? OK, dáme o jedno. Asi to bude lepší. Jako tady si fakt ještě užijem, no, s těma statama, protože opravdu já bych rád ty bose dotáhnul až do alfy, samozřejmě budu chtít i s tím, abych měl trofé na alfu takovýho bose. A na to ty zvířata budu potřebovat lepší. A to si ještě nejsem jistý s Terezama na Alfu Draka, kde mám slabší vlastně damage, kde bych potřeboval ještě lepší damage, takže tam taky asi možná ještě zabrusím a občas nějakou Terezu zkusím. Ale teď bych teda rád ty megaterka, no. Opice si myslím, že ta je docela v pohodě. Ta se dá se tam i pomoct. Tak ukaž, ale struktury. Tak proč ne? Tak, teď jestli se tam nějak dostanu. Ne. Ne, takhle. Tohle nepotřebuju. Masíko Aržík má. Tak, puste mě. Tak, ale tamhle. To je mamut, OK. No, já bych toho prolítnul kus přes tu zimu a potom se zase zkusil vrátit tam na to místo. Jestli tam nebude další, ale říkám, jako tady fakt s těma statama je to dřina. Musíme se tomu pověnovat, no, holt, to musíme to tady přežít takhle při těch streamech. Pokud mám teda denně streamovat, tak pokud bych nestreamoval, tak bych stejně nedělal nic jiného, než hledal staty. Takže... Aspoň vidíte, jak vypadá můj play třeba každodenní, když to zapnu. Ale tadyhle je megaterko. Pojď. Jo, stovka. Nic, dejte si sváčů. Jo, jsem odpovídal ve špatnou chvíli. Jo, já myslel, že jsem tady zase na streamu, jo, jasně. Jinak co jsem přišel, ale můžeš si pustit záznam samozřejmě.
A asi to bude i lepší, pokud chceš vidět, jako, co tady šlo, co jsme udělali, neudělali, o čem jsem mluvil, tak samozřejmě pusti záznam. Tady, když přijde každý a napíše, o co jsem přišel, já to budu furt opakovat, tak nic jiného dalšího bych nedělal. Takže určitě od toho je záznam na YouTube. Tak, tady máme další svačinu. To nevadí, se na musí být. Ano, už jsi tady párkrát byl, jasně. Ještě tady o mě bude mít někdo špatné mínění. Za mě majitel na severu by měl být nejlépe eliminovat lidi, co používají cheaty. Na Unofico to asi není tak časté, ale taky se najdou. Myslím si, většině je tu dospělých lidí a sranda má být vždy a všude na toho jde. Jasně, teď o nic nejde, to jo. Já jsem tím hrát jako hrát právě už z toho důvodu, že to svádí k tomu používat admina. U všech serverů, kde jsem hrála, se vždy psalo admin nehraje. Protože pak někdo nemohl říct ani prd. Zkus si někdy naplánovat tu vidru. jo. Ale jako už se k tomu pomalinku blížíme, protože už začneme chodit kejvky a samozřejmě budu potřebovat sbírat artefakty po dvou, když já to zatím řeším, že tu kejvku jdu dvakrát. Ale určitě bude i vidrýsek, takže stačí sledovat a určitě se k tomu dostaneme. Určitě. Ovečka. Kdo chcete ovečku? Já si tady dám zatím svačinu. Nebo spíš mý zvířata. Takže je jasné, jaké to bude jméno pro tu vidru. No jasně, to bude Venda. Půjdeš s ním na 18 videa a bude vymalováno. jo. Tak tady je Jutík, tam do toho se pouštět nebudem, tady ani není Megaterko nic. Jenom nějaký Karna. To ne, já jim právě sedla dám, co máš na dipla pro 10 lidí, ať se taky prohnou pořádně. My to neměli tak jednoduchý, holky. Primitiv, ale pořádný sedla. Tady máme taky fešáka, desítka, no to je fešák. Jo, trojkoryt, to je v klidu, se schovávají za stromem, myslím, že tě nevidíme asi. A to je nosorožec a už jsem se tady další. Tak, doufám, že vás dotáhnu všechny přes ten les, abyste se mi tady někdo nezasek. A další. 70. To je fakt bída, fakt. Když si vezmu ty hodiny, co jsem hledal Tiakoliu, Megaterku a Terezy, ty docela šly, to bylo docela rychlý, ale jenom ty Megaterka, tak ty brďo.
za tu dobu už bych měl proběhlý všechny kejvky a připravený všechny artefakty. Pojďte vlci, naskákejte dolů. Jo, ona tam dej ta megaterka, bože. Tak tady jsou jenom karna. Karno, nic. OK. Tak super, potřebujeme jenom to megaterko zabít a jdeme. Tady zbytečně nefajtíte. Máte být 4. Ještě jsem se otočil, ty. Troubelíne. A teď jsem zasekne druhej z druhé strany. A šikovný to má maržíky. Čtyři, OK. Tady to je zase zralý, že se tady jeden zasekne prostě někde. Dvacítka. Ach jo. No. Tak pojďte, si tady proletíte. Tady by se měli. No, je to fakt bída. Jako 100%, když nebudu streamovat, bude mi dobře, tak v tom budu pokračovat. Třeba pak zapnu stream a už budeme mít vyřešeno. Vždycky, když položíme titána. Tak jo. Lak. Ach jo. Torka se stydí. Já myslím, že vydrý se galeoká, já jsem si dělal srandu. Můžem klidně pojmenovat vidru, aby se jmenoval vidrýsek. Já na ty jména nejsem nějak to. Myslel jsem si, že bychom to třeba mohli dělat podle členů, ale já na to kolikrát zapomenu a pak co si budem. Hele, já zvířata docela používám na tvrdku. Kolikrát se něčeho nebojím, o ty zvířata přicházím.
A pak zase, abych dělal pomníčky a tohle, já na to fakt jakoby nejsem. Takže klidně vidra může být vidrýsek, aspoň se nám to nebude plést. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak, pokud se já to vzpomenu, tak samozřejmě, pokud ne, můžeš na streamu připomenout, já to můžu potom přepsat, to není žádný problém. No, tady zase, počkej, ale... No, tady ještě to prolítneme, abych se pak chtěl vrátit tam na to místo, jak tam vždycky, jak jsme tam uspávali dneska, tam to je asi fakt nejlepší místo. Ale uvidíme, jestli tady ještě něco pobijem. Barley, stovka donate. Neskutečný, děkuju moc za podporu, díky, díky. Dneska jste to zase odpálili tady, jsou neskutečné částky. Děkuju moc. Dobrý večer všem, přišel jsem z práce a potřebuji se odreagovat, co se tady děje. Počkáme, až nám to tady odžvatlá Robutek, že jsi tady poslal penízky, abych jsme se nepřikřikovali s ním a prostě tamujeme, hledáme zvířata na bose samozřejmě, teďko megaterku, položili jsme 140, ale tak. Barley potržítko lvcí přispěl 100 korun českých přes superchat. Brý večír všem, přišel jsem z práce a potřebuji se odreagovat, co se tady děje. Tak, ještě jednou děkuju. Děkuju za emoty pro Barleyho a jak říkám, hledáme megaterka, zase potřebujeme, furt nám tam chybí damage, aby jsme mohli začít breedit na bose. Takže položili jsme 140, úplně šitový staty. Takže pokračujeme dál a když bych vzal celý začátek a všechno, co se dělo, nedělo, ale určitě bude lepší, když si pustíš normálně záznam, protože byly tady nějaký informativní věci, nějaký, co se týče serverů a říkám, jako všechno to tady opakovat. Protože už píšeš několikátej, o co se přišel nebo tak, a to já bych se tady jenom další hodinu opakoval. Takže samozřejmě doporučuji pustit záznam. Tak, ještě to proskoumáme tady, tady občas taky nějaká bývá, když ty megaterka tady, to je takový, jestli se tady objeví, tak jedna. A to je tak všechno. Tak, tady jsou mamut, vlci, to nás nezajímá. Zase bych tady musel asi jako šmědit podrobně, aby jsme něco viděli. Doufám, že mám všechny ty šmouly. Mám. Tak to je dobrý. Ale tak rád bych vám ukázal, že si tady položíme megaterko, ochočíme na 100% a pak říct, ale to je přesně to, co jsme hledali. Bude tam třeba 380 damage a to by bylo úplně ideální. Ale ta hra mi tak nepřeje, to je přesně jako s těma tyjakolema. Fakt bída, fakt neskutečná bída. No tady ještě není absolutně nic. Tak já zkontroluji ty šmůly, že máme všechny. Vypadá to, že jo, jdeme tamhle pomalinku tímhle směrem. No možná po cestě tamhle vysosneme ten drop. A protože se zdá, že jsem to nějak úplně blbě oblítnul a že už tady letím po druhý. Jsou tady odrazy. Dva, čtyři, ok. No, drop mám, mezi tím zmizel, nebo už se ho někdo vysosnul.
No jasně, tady už jsme byli úplně, letím úplně blbě, hele, letíme přes horu, letíme rovnou jakoby směr na moji bejsku, takže tam vlezeme do té lokace, kde těch megatereg je nejvíc. Zkusíme to tam ještě jednou prověřit. A nedaří se, nedaří, a pokud nebudeme mít ani tady s megaterkama štěstí jako s Tiakoleama, tak pak nám třeba ještě zbývá i staminka, nevadí. Nejsme tak vysoko, takže to sedneme. Au, dobrý. Tak bychom potom ještě šli kouknout třeba do té vody na ty basila. Jo, třeba bychom to takhle dneska skrouhli všechny tři ty zvířata, který bych potřeboval nachytat, a uvidíme, jestli se z něco z toho zadaří. Petr Game, členem první měsíc. Gratuluju, gratuluju. Megaterka jsme hledali tak týden, našel se s, no, 408 damage, to je přesně ono, no. Něco takového bych potřeboval, říkám, takový těch 300, 380, 390 by byl dobrý základ na to, abych mohl pomýšlet i na alfy. Pěkně 420 damage teresky, no, to je jasný. Oká, díky, určitě kouknu, stále ještě nemám slušnou megaterku, ale já jednu, a to jenom, že se týče HPček, tam jsme na 8000 a to si myslím, že je v pohodě u megaterky. Ale damage, tam je důležitý damage, aby prostě, když dostane ten buff od pavouku, aby bouchla a fakt dávala třeba, nevím, ranec damage. A pokud nechytneme pořádný damage, tak se má megaterkama nemá vůbec cenu přemýšlet na talfu, jo, to. Pavouk se dá říct, že je jednoduchý boss, pokud si řeknete gamma beta vám stačí, ale pokud přemýšlíte na talfu, tak to už potom fakt dává bomby ten pavouk. Ta zima je fakt nejhezčí, no má na efekty, tak zima je nejhezčí mapa prostě. Teda část mapy takhle, jakoby. To je fakt bomba. No, pokud se nám podaří nějaký ten damage, tak pak to jenom rozbrídím. A pak už to půjde ráz na ráz. Kejvky, bose, a budeme si moct hlavně dovolit si tady vyzkoušet nový tekový teleporty. A klasika, prostě hodit si do teku ten základ na farmení masa, do druhé kejvky, teda do druhé basky. Pardon. Do druhé basky. My se jenom přeportujeme s věcma, nemusíme najít přes postel. Vteřinku, já se napiju. Tak, za to bude lepší. No, tak to je sice pěkný, pokud máš slušný teresky a slušný rexe, ale možná, že pak budeš mít problémy s pavoukem. Nevím, jaký máš přímo staty, jestli máš sedla a takovéhle věci. Ale jako fakt alfa pavouk, to je docela randál, no, pokud člověk nepoužije megaterka, nemáš fakt jako bombardáky rexe třeba. Jasně, třeba ty teresky, že se můžou healovat dortíkama, prasetem, juty, všechno tohle, tak asi taky dobrý. A uvidíš, no. Tak, teďka by se to potřebovala, se ještě podívám tadyhle z výšky. A potřebuju to hodit tamhle tím směrem. A tam bychom ještě koukli poslední štace na ty megaterka. A pokud tam nic nebude,
Ono je 9 hodin, uvidíme, jak nám to dlouho ještě potrvá. Uvidíme, uvidíme. Damage je brutál, naše terky mají 9200 a 390 damage. Tam máte hodně dobrý HPčka. 390 damage, tak to tady mají i větší. Ale HPčka hodně dobrý, no. Budou taky dobrý zabijáci. Jo, jo, jo. Jako přes devítku, to je fajné, no. Tak, tady odsaď se dáme doleva, ale tady už vidím první megaterka. Takže šupky rupky dolů. A kde je? Ale proč je blokujete? Kurňa. Selak. OK. Pěkný levlíci. My ta hra dělá schválně. Si říká, budeš streamovat, tak nic nebude. A přitom kolik už jsem to vybil, jo? Kolikrát už jsem to takhle prošel, i když nestreamuju. Tak teď včera ne, to se nedalo, ale normálně i předtím, jakoby, a prostě není štěstí vůbec. To spíš mám ještě štěstí při tom streamu, že tady tu 140 najdu, jakože se na to můžeme podívat aspoň, i když ty staty tam jsou stejně na prd. A tadyhle je megaterko. Aha, stamina. OK, OK. OK, OK. Tak dejte mu. Šup. Tak pojďte, šup, šup, šup. No, proto. Jedna, dvě megaterka. Víc, jo, tadyhle ještě. To je sice pěkný, 95, ale to je... To mi jako vůbec nepomůže. Tak, mám tady všechny čtyři. Jo. Mám nějakýho... Brzdiče. Typický Island najít slušný level je fakt challenge a když už tak mizený staty je třeba štěstí, no přesně tak. Jak já jsem říkal, když jsme se tady bavili potom, až přijou nový mapy, tak až nastoupí třeba takový Ragnarok, že budete hledat staty a budete si tam vybírat na té mapě, protože tam bude většina větších levelů než menších. To bude úplně nebe a dudy, to samý centr. Sami všechny ty starší mapy už potom, takový ty, co nastoupili po tom Islandu, tak všechno bude lepší, jo, ten starý Island prostě tohle ani nezměnili, to nechali prostě tak, jak to bylo vždycky a je to brutál, no, tady fakt něco najít je fakt těžký, no.
A já říkám, bez toho hledání ten prostě ten ark se nedá dotáhnout někam, aby si člověk tady toho bose udělal, na to, že aby mohl přemýšlet na tekovým. Takže jako prostě ta práce tady zatím musí být, no. A to spíš právě každému gratuluju, kdo to štěstí měl, nebo kdo prostě se tomu pověnuje, chce ty bose projít, tak prostě hledá, protože o tom by to mělo být, no. Tady máme fakt smulíka, ani ty megaterka nemůžu najít, jako je to fakt bída. Dva, čtyři, OK. Tak, tým máme všechen, tadyhle je taky megaterko, to je nějaký krvavý, to bude co, čtyřka, ne? 75, ale tady se mi chce fajtit do toho jutíka. 20, tak zežijete tohodle. Doufám, že to zvládnete, než se ten juty otočí k nám. A říkám, no, pokud megaterka, tak tady opravdu se dá najít. To už to zabili. Vy jste šiškovní. A ten druhej, ale to zvládnete taky. Může docela dál. Vůbec se neviděl damage od těch archíků. Zajímavý. Vůbec se neviděl, že by dávali nějaký damage. Líbí. Tady utík. Můžeme to vzít tadyhle vejš. Tak tady asi nebudeme mít moc šanci na megaterko, tak to stáhneme zpátky dolů. Tak, stamina. A tady máme megaterko, jestli 45. Ach jo. Tak uvidíme, možná tady bude fight i možná tady bude fight i s Alfou, nevím. A to jste mohli dodělat tu megaterku. Kde je? Tak šup. Necháš ty teresky.
Čau Andrej, ty se brzo zdrav, no. Petrus, dá se to částečně kompenzovat dvojnásobek dinů v nastavení, ale chápu, že to nechce každý. Počkej, ještě jednou. Ty ve, děláš si srandu, že mi tady zasekne takovýhle špejbl. Co děláte srandu, ne? Počkej, jestli jsem to dobře pochopil, že dá se to kompenzovat, že si nastavíš, že můžeš na bose jít třeba ne z 20, ale ze 40 dynama. U nás nehrozí nějaký takovýhle nastavení dinu nebo nastavení statů dinu předělání, tak to vůbec jako to vůbec to stačí do té vody, ale uvidíme, je 9 hodin, já to tady zkusím ještě aspoň vybít, probrat a uvidíme, jestli ještě půjdeme do vody. Začínám je škrábat v krku, jak patlám a... Tak dejte mu. Když už tady nemůže být nějaká 140. Našel jsem 150 kukuličku, když jsem šel na Tersky, a když chceš jít cíleně, tak nic, ale to je to zajímavý farku, přesně tak. 150 kukulička, to jsem neviděl ještě, já taky ne. Tu sedláku, jo. Někde tu jsem, no. Ty malé levely, myslím. Jo, takhle, že se to dá, jasně. Tam se to dá taky jakoby ovlivnit v nastavení, no, že si dáš větší, že se budou spawnovat větší levely než menší, ale hele, to ke starému Islandu patří a zase už bychom tu hru zase si hodně zjednodušovali. Já jsem říkal, vemte si, jak dlouho tady ta mapa je a tady už mají lidi otevřený obose, tady už mají tech, mají tady trtulníky, mají tady basky postavený, jako ještě tady ulehčovat tyhle věci, tak no to ne, no. My jsme fakt tady za 14 dní nikdo neměli co dělat, co hrát. Začíná se to mi to lagovat, seká se to. To je nějaký divný. To je nějaký divný, nevím, co se děje. No možná, že nás je teď tady hodně na sedu, nevím, já se pak podívám. Tak, no, nezbývá, než říct, že to byla bída opět dneska. Na to, aby jsme našli nějakou pěknou megaterku a mohli si říct, že jdeme blídit megaterka na bose. Však jsem asi chtěl, ať tě někdo vybíjí, ať ráno máš co ochočovat. Jo, něco takového jsem tam taky četl. Že na serveru by bylo dvakrát víc dynů. Tak ono to za prvý, tohle si můžeš nastavit, ale pak si můžeš nastavit třeba, že jak nastavuješ vlastně obtížnost serveru, že tady máš maximálky 150, tak můžeš nastavit i třeba jestli od jakého levelu se tady ty dyna mají spavnovat a jestli tady má být převaha větších dynů nebo menších, nebo od jakého levelu. Jo, třeba můžeš dát až od 90, že si ti tedy budu spawnovat dina, ale to už si myslím, že už je hodně velký zásah do hry. Jaký pěkně rozjetá bejska. Jezírko tam mají. Jaký slušný. Taky to muselo dát práce. Jo, a to už, mně se nelíbí tenhle to, do tohle z toho šahat, už ne, to už zase.
Jak říkám, tady nejsme na dětském serveru, že lidi se sem připojí, bude jim tady admin něco dávat a pak si písknou a admin všechno předělá a to vůbec, no. Tady je to starý poctivý ARK, takže tak. Ale najdeme všechny ochočí. Otis, jo, a u bažin úplně náhodou. Neboj, myslíme na tebe, něco ti necháme. Tady nekecám, teammate našel 150 kuličku. No vidíš, tak už máte taky, tak super. Tak co, bando, letíte, letíte. Tak polejte. Já mám 150 a 145, z nich jsem udělal kameníka. Já mám rád co nejvíc ofiko nastavení. Já taky. A myslím si, že i plno lidí, kteří si tu hru chtějí užít, naučit se to pořádně a brát to tak, co ta hra nabízí, umět si v tom poradit, tam potom právě se ukazují ty zkušenosti a ne ty vybrečené úlevy od adminů, takže já se tohle docela držím. Taky jsem tady měl nějaký návrhy na něco za peníze, abych dělal a na to takovýhle blbosti na mě vůbec neplatí, takže tak. Tak, a mě lákal někde ten žlutý drop, ale tady dle, on je hůř vidět, ale tam bychom se mohli zalítnout. Potřebujeme ještě na tu žábu, kdyby se měl nějaký blueprint. To by bylo taky fajn. Ale uděláme to asi takhle. Arčíky nás nedržou, sklidíme na baráku, tady akorát odpískáme a zaletíme si tam klasicky sami. No, mrzí mě to, ty brďo, zase další den streamu a prostě nemáme z toho lauter nic. Jediný, jak říkám, co jsem zvládnul, tak ochočit ty koleju, která za to vůbec nestojí, abych začal brídit, takže bída, no. Blueprint na žábu 127 můžu zapůjčit ještě čerstvé z dropu. Děkuju, nechci. Říkal jsem to tady taky na několika streamech, že je to sice pěkný, že tady lidi by dali, půjčili, pomohli by někomu, ale já chci hrát s tím, co si tady seženu sám a najdu. A takhle by to měl hrát každý, jo, pokud si tu hru chcete nějak užít. A třeba to potom ty lidi donutí chodit víckrát kejvky, jít po dropech. Prostě nejenom, já už tam nemám co dělat, tak jdu hrát jinou hru, protože mám všechno a polovičku věcí jako dostal, jo, takže to je potom o ničem. Tak pojď, doufám, že mi ho nikdo nevyfukne před čumákem. Já radši blueprint na Rexa, na Terezu, pár serů mi padlo, ale hotových, ale na tu Terezku samozřejmě to tady asi bude brát každý. Já nebudu výjimka, když najdu, tak budu taky spokojený. Já to beru postupně, teď potřebuju chodit kejvky, budu potřebovat zapojit žábu, tak aspoň jedno hotové sedlo by se mi líbilo, kdybych našel. A potom samozřejmě, až budu mít projitý kejvky, budu se soustředit na bose, tak gamma, beta zvládnu s primitiv sedlama, ale postupem času budu tryhardit kejvky na to, abych získal třeba ten blueprint na Terezu, právě třeba nějaký stovkovej, takže to je všechno takový postupně by to mělo navazovat, proto já to nikam netlačím na sílu, ale beru to tak postupně, co tak potřebuju a co se namane, co kde najdu a tak. A říkám, kdybych to chtěl tryhardit, tak už dávno tady mám ochočenýho klokana na bejsce a jdu jenom po brokovnici, jo, a šel bych to sfouknout prostě s brokovnicí s klokanem toho pavouka, možná bych si tam udělal dvě megaterka v obyčejný, jenom abych
je poslal a měl jsem čas vlastně si vyskočit na houby. Zase si nejsem jistý, jestli ta arena je úplně stejná, jestli ty houby pořád fungují s tím klukanem. Zase je to nový ark, jakoby, to se všechno časem zjistí. Ale jo, to je to, kdybych to tryhardil, ale já, že si tu hru užívám, takhle s váma můžu streamovat, postupně se ke všemu dostat, tak jako úplná pohodička. Tak, počkáme si tady na tu nádheru, koukne, co jsme to získali, a úplný blbosti. A tohle nepotřebuju, tady mám nějakýho troubu. Tak, moc šikovný, moc chytrý ty zvířata stejně nejsou, když si vezmete, že taková puma by měla vidět, že je slabší než Argík, je tak o čtvrtku menší a stejně tady přijde zaútočit, nevím no. Tak, tady asi ještě zafajtíme s Argíkem, že to mě nenechá. A teď to vezme rovnou ke mně. No, tady víc než jasný. Jo, zase je to 15, tady si v klidu to zvíře dovolí na nějakou 250, nebo co to mám za level, netuším, ale prostě úplně nejsou moc chytrý, co si budem. Úplně na trezu, ale jen asi 83 můžu taky zapůjčit. Hele, 83 blueprint je úplná pecka. Jako když to uděláš přes crafting postavu, tak z toho už se nějaký sedlo dá udělat. A to už jako na bose parádní. Si myslím, že máš hodně dobrý. Blueprint na trezku z červeného dropu, asi jo, už je to dávno. Tak, no, jsme na bejsce, tady mám zase takový bordel, takže to poklidíme. A asi tentokrát už ty aržíky i začnu čistit, protože fakt toho v sobě mají hodně. Máme tam mraky kůže, keratin, chytin. A začnu to čistit takhle. Tak jinak, že jsem napíkal posledně ovce, tak vůbec nepotřebuju tady sbírat pelt. Ale tohle všechno zlikvidujeme. Tak, masíko jenom zatím necháme. Jsem rád, že ty jarčíky mám takhle udělaný, protože úplně krásně to funguje, aspoň na ty průzkumy, aspoň na ten taming, na to vyčištění. To je fakt pecka. Tady si neumím představit, jak bych odsaď chodil na průzkumy s nějakým pozemním dynem. Jsem rád, že to takhle mám. Tak, tady to zase složíme. OK. Tak, nemáme dalšího pána. Tady máme ještě věci na taming, takže já to takhle jenom proberu. Tady maso by se stejně zkazilo. No, tohle taky nepotřebuji. Tak a to je zrovna Argík, který patří sem. Že to používám nejvíc. Paráda. Tak a teď mi bude chybět asi jenom jeden.
A to by mě zajímalo, kde je. Nebo ne. Jo, asi jo. Tak, ty už mají fakt nazbíráno. Vezmu teďko jenom itemy. Tak se to zbavíme. Tadyhle sarko, tadyhle kůži. Tak, já myslím, že můžeme všechno vyházet. Tak to máme. Jeden, dva. A chybí ještě trojka někde. Ještě trojka Argík. Jo, ale tadyhle. Tak super. Tak budeme mít na příště aspoň vyčištěný. Odlehčený. Máme dost itemů zase na farmíno, takže to se bude hodit. Pak si člověk jenom řekne, půjdu tohodle bose, šahnu a mám. To je úplná paráda. Tak. A tohle vezmu zase potom. Tak jo, jdem to rozstřídit. Itemy. Jasně, potom tady máme nějaké věci, jako baterka, náboje, tady je nějaké oblečení. Není to nic moc, to už mám lepší, ale co, už je to zadarmo. Tak, máme kůže. Keratin, tady si můžeme hodit polymer. Ovčí pec určitě nebudu, to už mám napečený a tohle taky nepotřebuju, tohle si můžeme hodit. Ono hledání je občas utrpení, jasně, přesně tak, ale k tomu to patří. Já bych si půjčil, ale ještě chvíli budu bojovat a hledat nebo zkusím to rybaření. Hele, to určitě můžu doporučit, protože bavil jsem se s Díkem, s Foxinou, chodí na ryby. Oni to dělají teda trošku složitěji, chodí do Ice Cavey, kde zablokují medvědy, plůrovy a tak. Dají si tam normálně turety, motor, vystřílí to tam všechno a přímo v té Ice Cave, v tom horním jezírku, tak tam rybaří. Tam máš největší ryby asi a jako získávají věci, no. Jak říkám, blueprinty na sedla, longnecky, nevím, jestli brokovnici už nějakou taky tam dostali, ale jako taky to chci vyzkoušet, no. Hlavně je důležitý nějaký lepší pruty z toho moře, a jako člověk si potom zachytá, je to zase něco jiného, ale hlavně k těm věcem se člověk i dostane, jakoby, když to. Tak, já jsem teda myslel, že bychom ještě do té vody šli, ale dnešní stream už ukončím, protože začínáme bolet v krku, cítím, jak se zase úplně potím, určitě jsem zase zvedla horečka, tak já půjdu zase zalehnout. Určitě chci poděkovat, že jste tady všichni byli, teď kdy končíme vás tady přes 40. Omlouvám se a díl to prostě neudržím, jsem rád, že tady se něco nastreamoval. Zítra budeme určitě pokračovat, zase mi bude trošku líp. A abych nezapomněl, 100% děkuju za nový odběry, za nový členy, protože přibýváte, chcete u nás hrát, budu zvětšovat sloty, takže jen tak dál, budeme rádi, hlavně pro ty, co jsou všichni friendly a budou si chtít jenom prostě zahrát, tak rádi vás tady uvidíme.
Jako další věc, tak určitě chci poděkovat zase za donaty, jo, zase neskutečný přepaly, neskutečný peníze tady posíláte, takže za to opět moc krát děkuju, klaním se a mějte se krásně, dobrou noc, uvidíme se, když tak zítra, čau, čau.